Je tu opět sobotní večer a s ním CNN Prima Gaming. Dneska se podíváme na nejzajímavější příběhy mistrovství České republiky ve hře Counter-Strike Global Offensive. A také navštívíme pražskou pobočku studia Wargaming, abychom vám ukázali, kde a jak vznikají populární World of Tanks nebo World of Warships. Tak se posaďte, jdeme na to! Už tento víkend se rozhodne o mistrovi České republiky v Counter-Strike Global Offensive. Velkolepé finále se koná na brněnském výstavišti. A tohle je pozvánka a zároveň záminka, proč tam vyrazit. Pořad CNN Prima Gaming vysíláme už v průběhu samotného šampionátu. V tuto chvíli známe finalisty i bojovníky o třetí místo. V průběhu natáčení této epizody jsme ale ještě netušili, jaké budou výsledky. Tak jako tak, vy máte zítra v neděli poslední možnost na Tipsport MČR CSGO zajít. Navíc budete u jeho epického vyvrcholení. Český národní šampionát je zlatou tečkou za celou letošní sezónou a nabízí spoustu příběhů. Od ledna se české a slovenské týmy připravovaly, trénovaly, odehrály stovky zápasů a nyní přichází čas zúčtování. Ten hlavní budou psát Sinners. Tým z Liberce ovládl poslední dvě tuzemská mistrovství. Letos ale prodal svou největší hvězdu Adama Zouhara do evropského mužstva OG a od té doby se hledá. Hegemon tápe, letos nevyhrál žádný velký český turnaj a tak v Brně můžeme být svědky zvolání králi mrtev, ať je nový král. Jedním z aspirantů a favoritů je pardubické Dynamo Eklot. Podle světového Counter-Strike žebříčku se může nazývat českou jedničkou. Z této pozice v říjnu se sadil právě Sinners. Jenže přímé konfrontaci se tato mužstva zatím vyhýbají. Jedna taková může přijít na mistrovství České republiky v Brně. Dynamo Eklot má letos stabilní výsledky. Vítězství na červnovém turnaji Tipsport CSGO Online a druhé místo ze zářijového Tipsport CSGO Praha dělá z těchto hráčů velké favority. Jenže obrovským varováním byl pro tým nepostup na závěrečné finále jiné české soutěže E-League. A pak jsou tu další týmy v zástupu, jako například Enterprise, který dokázali získat triumf E-League. Dokáží si nabité sebevědomí a touhu po dalším triumfu přinést i do Brna? Na tuhle trojku ale čekají další vlčáci ze středu pole. Tým Esuba tradičně mívá silné závěry sezóny. Umí zahrát na velkých LAN turnajích, jako bude ten v Brně, a zároveň se může opřít o velkou základnu fanoušků. Dále tu jsou Entropic Prague, kteří určitě chtějí zlomit prokletí čtvrtých míst. A nesmíme zapomínat ani na týmy Kryptova nebo Universe, od kterých se nečekají velké výkony. Jenže outsidery není radno podceňovat. Naopak oni mohou nečekaně zamíchat kartami. Samostatnou kapitolou je tým milionových kluků Sampy. Ten přišel o svého nejzkušenějšího hráče Guardiana. Sampy by se tento ostřílený borec a několikanásobný účastník majoru hodil, ale kvůli zdravotním problémům bude v sestavě Habis, pro kterého je to první účast v rámci mistrovství České republiky. Kromě CSGO bude v Brně také turnaj ve FIFA 23. První zastávka Hyundai MČR FIFA z celkových 4 míří na brněnské výstaviště. A na závěr je tu věc, kterou český e-sport ještě nezažil. Show inspirovaná americkým Superbowlem. V neděli před finálovým zápasem vystoupí hvězdy domácí hiphopové scény. Rytmus, Mike Spirit, Pauly Garant a Kenny Ruff. To všechno vás čeká v nedělním programu. A jestli váháte, no tak vás třeba přesvědčí tenhle borec. Zdravím všetkých fans, chcel by som vás pozvať 6. listopadu v Brně. Výstupím na majstrovstvách Česka v Counter-Strike. Výstupím tam já, velmi se na vás těším. Čaute. Běloruské studio Wargaming patří mezi videoherní giganty. A peníze roztáčí a utrácí také v Česku. V Praze má totiž svou pobočku. A my jsme se tam vyrazili podívat, abychom zjistili, jak vypadají práce na populárním titulu World of Tanks. Má hodnotu přes miliardu dolarů, jeho hry hraje 200 milionů hráčů a po celém světě zaměstnává 5000 lidí. Wargaming je ve videoherním průmyslu obrovský pojem. Firmu založil před téměř 25 lety běloruský podnikatel Viktor Kysly.
a původně se věnovala vývoji strategií. Oblíbený titul World of Tanks vyšel mnohem později, až v roce 2010, ale hráči, především ti z východní Evropy, si ho rychle oblíbili. Svou pražskou pobočku studio otevřelo před 5 lety. We started with 40 people back 5 years ago. Actually in September we are going to celebrate our 5th anniversary in Prague and now we grew during the years until 260. Actually during the pandemic was the time when we increased the most, passing from 140 to 140 and now we kind of stabilize around 260. The main reason was first of all the talent pool that there is here, you know, the multinational environment that you have in terms of business wise and of course also the attractiveness of the city. Kromě Česka působí Wargaming v dalších 7 evropských zemí. Kvůli válce na Ukrajině se studio stáhlo z Ruska a z Běloruska a přesunulo se nově do Srbska a Polska. Celkem má firma přes 17 kanceláří po celém světě. V Praze se pracuje na titulech World of Tanks a World of Warships. Zdejší tým se z původních několika desítek jedinců rozšířil až na současných 260 zaměstnanců. O práci a komunikaci mezi jednotlivými pobočkami Wargamingu jsme se bavili se šéfem vývoje Michalem Bartoněm. Komunikace je strašně důležitá pro herní vývoj. Jak jsem říkal na začátku, snažíme se co nejvíc věcí dělat lokálně, ale to nám nestačí, samozřejmě je potřeba komunikovat na té velké vrchní úrovni. Takže každý tým má vyhrazenýho člověka, který se stará o nějakou synchronizaci architektury toho projektu a komunikuje se všema ostatníma studiem. Hry od Wargamingu fungují na takzvaném free-to-play modelu. To znamená, že základní verze hry je zdarma. Za určitou částku si však můžete dokoupit nebo vylepšit tanky. Případně pořídit prémiový účet, který vám poskytne další bonusový obsah. Typický hráč World of Tanks nebo World of Warships se ale liší od hráčů jiných populárních titulů. Well, if you consider when you hear the term gamer, a lot of people think about a rather young audience, but for World of Warships our players are more mature, a little bit older. In general, I would say our players are more 25 to maybe 40, but also we have plenty of players that are older than 40. A lot of family fathers that are playing, you know, after working hours, trying to relax. Firma také nabízí vzdělávací program pro mladé a začínající vývojáře. Stáž trvá 5 měsíců a většina účastníků studuje vysokou školu nebo má krátce před jejím dokončením. My jsme zrovna nedávno začali program, který mu říkáme interně VG Forge a tady komunikujeme se všemi českými univerzitami, ale nejenom českými univerzitami, tuto možnost nabízíme i zahraničním studentům a je to vlastně možnost, kdy oni k nám přijdou na stáž, my je učíme vlastně všechno, co tady standardní vývojáři dělají a na konci té stáže, pokud se nám zdají, že byli dostatečně se naučili ty věci, které potřebujeme, tak se jim snažíme i taky nabídnout místo u nás v kanceláři. To byla návštěva ve Wargamingu, tak sledujte CNN Prima Gaming, protože i v příštích dílech se podíváme do českých herních studií. Poznáte tuhle trať a víte, z jaké hry pochází? Možná záludná otázka, ale pokud jste někdy hráli sérii Gran Turismo, museli jste na High Speed Ring narazit. Tohle je totiž jedna z ikonických tratí v této závodní hře. Objevila se v každém díle s výjimkou Gran Turismo 3. Je velmi rychlá, nabízí velmi dlouhou rovinku, několik klopených zatáček, včetně zrádné zákruty číslo 2, kde musíte hodně na brzdy. Část tratě se táhne podél jezera, které následně přejíždíte přes most. Kolem High Speed Ringu se také rozkládají lesy a v dáli jsou znatelné hory. Proto se nabízí otázka, je to zcela smyšlená trať, nebo se autoři ze studia Polyphony Digital a společnosti Sony někde inspirovali. Podle poslední verze ze 7. dílu Gran Turisma se tento okruh nachází v okolí města Kitami, v prefektuře Hokkaido. Kratos a jeho syn Atreus se vrací. God of War Ragnarok vychází už 9. listopadu. A my v redakci CNN Prima Gaming jsme měli možnost tuhle pecku vyzkoušet s předstihem. Konkrétní dojmy a záběry si ještě necháme schované v šuplíku, ale věřte, že se máte na co těšit. Kratos na svém a nevrlosti nic nemění. Ani samotný God of War nemění svou hratelnost. Je to prostě klasická rubačka. Úvodní scény mrsknou hráče nelítostně do vody. Hezky si to prožíváme na vlastní pěst. A to doslova. V Ragnaroku pokračujeme ve vybíjení severské mytologie. Tento díl tak dějem navazuje na předchozí God of War z roku 2018. Jelikož jsme na severu, je tu spousta sněhu. Pro dlouhé podzimní a zimní večery je to ideální hra. Navíc se můžeme hodiny kochat krásnou grafikou. Stejně tak prozradíme, že navštívíme dosud nepoznaný svět Svartalfheim. Jak Kratos, tak Atreus zase o něco vyrostli. Jejich vztah se vyvíjí a Atreus dospívá. Zkrátka pouto mezi otcem a synem je velmi silné. Ale nemůže se tak trochu náhodou přetrhnout? Kdo ví,
To zjistíme až při recenzování. A to je pro dnešek všechno. Tak pokud následující dny strávíte u Counter-Strike, God of War nebo s námi v Brně, mějte se krásně a příští sobotu ve 22:40 opět na viděnou.